Bod 14. Rozhodnutí o podání žádosti o dotaci na výstavbu zeleně v intravilánu obce. Rada obce na schůzi Rady obce číslo 13/2020 se zabývala v bodu 10 podnětem občanky Karolic paní Douše Václavkové na realizaci výsadby zeleně dřevin v katastru obce. K projednávanému bodu bylo schválení usnesení číslo 7/13/2020. Rada obce Kostelec u Holešova souhlasí s návrhem na výsadbu zeleně za podmínky, že bude získána dotace a že bude k danému záměru kladné odborné stanovisko zahradního a krajinářského architekta. Paní Václavková vyhledala vhodný dotační titul na podání žádosti a s odborně způsobilými osobami stanovili výsadby zeleně na obecních pozemcích v intravilánu Karlovic. Výsadba nových dřevin by byla vhodná i z důvodu potřeby zajištění náhradní výsadby za dřeviny, které by bylo vhodné vykácet v trase VN mezi Kostelcem a Karlovicemi. Já jsem tady viděla, že jsem si paní Václavková, ještě jednou. Takže pokud jsou nějaké dotazy, tak tady máme přímo osobu, která iniciovala tady tuhletu záležitost. Takže je možné se na paní Václavkovou možná obrátit s nějakými dotazy, pokud budou nějaké. A nebo by nám možná k tomu mohla i něco říct jako... Tak já mám pocit, že se vám dostal do ruky ten materiál, který jsme vytvořili s námi, která vlastně tvoří tu odbornou část mého návrhu s paní Česadlovou a s paní Letou, které pracují pro Národní památkový ústav, pro krajinářskou vlastně sekci. Já jsem totiž, jak tam bydlím v těch Karlovicích a v podstatě před námi, před tou cestou, kde bydlíme, už ubývají ty trenky, které tam v podstatě už ani nejsou a byly tam tradičně, tak přece jenom si myslím, že bychom měli trošičku tu revitalizaci, když jsme vlastně našli právě s těmi dámami ten zatím otevřený dotační titul, který kryje 100% náklady na nejenom tu výsadbu, ale i pak na údržbu, na ten 5 až 10 lety vlastně udržitelný, na to udržování té zeleně, tak jsem si řekla, že by stálo za to v podstatě, když bychom to pojali i jakoby tou komunitní výsadbou do toho jít. My jsme se vlastně bavili i s paní starostkou o tom, že v podstatě by mohlo dojít na vlastně určitému dělení trošičku té realizace. V podstatě já bych dokázala zajistit nejen ten odborný posudek, nákup a pak i tu odbornou výstavbu, protože to je docela věda, jak jsem zjistila, protože už některý rok sázím s ochranáři docela hodně stromů a keřů. A v podstatě obec by se mohla postarat o tu administrativní stránku, protože v tom máte velké zkušenosti. A ten titul je otevřený, ten dotační titul je otevřený do dubna. Já jsem se tam snažila teďka nějakým způsobem spojit s tím zadavatelem, ale zatím mi neodpověděli, jestli tam ještě peníze jsou nebo ne. Takže doufám, že zatím ano a myslím si, že pokud zvládneme do nějakých 3 týdnů, třeba měsíce toto zrealizovat, pořád je to z této strany roku, tak ještě si myslím, že z těch 200 milionů by se nám mohlo podařit na tady tu výsadbu ty peníze dostat. Otázkou je, jak jste vlastně viděli, ten návrh má jakoby 2 stránky. Je tam v podstatě varianta výsadby stromů, které plodí, to znamená, jsou to klasické hrušky, ať už ty letní nebo zimní. Když si představíte, nevím, kdo z vás si vybavuje Karlovice, jak je tam ten svážek v podstatě k tomu poli, tak v podstatě by to znamenalo, ty stromy nejsou široké, to jsou kůžanovité stromy, takže by ty plody v podstatě, když už by začaly třeba padat, ano, tak by zůstávaly v té travnaté části. Nepadaly by na vozovku až tak moc. Druhá věc je, kdyby tohle třeba nebylo přijatelné, kdyby se tohle nelíbilo, je možné tam vysadit plané hrušky. To je vlastně varianta, která nemá tak velké plody, ale v podstatě nemá skoro vůbec, to jsou takové malé hrušičky jenom, které, jakoby, když to řeknu, tak jako hrubě nezanřádí tu půdu pod tím. Na druhou stranu ty plodonosné stromy jsou fajn, protože už vlastně tam zbyla jedna velká hruška před budovou radiotelekomunikací za tím, co tam máme. A ty hrušky mízí, protože si prostě lidi berou jak na... Já jsem se teda sama zvařila několikero povidel, ale oni si třeba i berou na pálení a podobně. A to by možná nabízela ta vlastně veřejná tomto stromu řadí, které by tam bylo také. Takže otázka rozhodnout se
o tady tomhle a pak už v podstatě jenom zkusit napočítat nebo napočítat ty stromy, podívat se na ceny a to už by vlastně zajistila právě s paní Křesadlovou a s dalšími, který by se do toho z té odborné stránky zainteresovali. Takže v podstatě jde o tady tohleto a případně o tu administrativní stránku, kterou by garantovala obec. Takže jestli si chcete něco zeptat, ještě tady k tomu. Ruško, prosím tě, tam se mluví o ruškách, protože to nějaký záměr jakoby v návaznosti na nějakou původní výsadbu, nebo prostě mají děvčata rádi rušku? Je to v podstatě obojí. Do určité míry to konotuje s tím, co se tam dělo zhruba před to, ještě ne 100 lety, to znamená ta výsadba k 110. výročí, nebo 10. výročí vzniku republiky, k založení republiky. Druhá věc je, když se probíraly listnaté stromy, když jsme tam stáli, tam byli opravdu, jsme procházeli Karlovice asi 3 hodiny, 4 hodiny, tam ty holky se mnou chodily, tak v podstatě, co se týče tvaru koruny a jakoby toho habitu toho stromu, tak ty hrušky pro ně byly jakoby do toho oblouku, do té cesty, jakoby nejlépe tam sedly, asi když to řeknu takto. Jo, i chtěli trošku spojit i tu historii, ale kdyby to ne, jakoby, nebyla pro nás hodná alternativa, vzhledem k tomu, že jsou to, jak jsem řekla, plodonosné stromy, tak by je tam vlastně navržen, myslím, ten javor nebo nějaký další vlastně neplodonosný listnatý strom. Jo, další věc je u těch hrušek, na rozdíl třeba od třešní nebo jiných stromů, oni snášejí i dobře tu záslonovou stranu, která tam je, to je vlastně strana, do které se opírá sněhu poměrně dost. A docela snáší i výkyvy, co se týče vody. Tady tyhle ty starší odrůdy, no, ty staré odrůdy. Jo, takže my vlastně si dívali i na to, jak tam ta voda odtéká, jak je to vysvahované, kam jde slunce a prostě jakoby z tohoto hlediska i tou rozloženou, nebo tím rozložením té koruny pro ně to bylo prostě adekvátní. Já bych k tomu jenom doplnila, to tady paní Václavová říkala, že ta dotace je vázaná na intravila. Čili nejde, není možné využít ty peníze na vybudování nějakého stromořadí někde v extravilánu, kde by se možná taky prostory našly, ale toto je skutečně vázané, možnost čerpání té dotace je jenom vázaná na výsadbu intravilánu. No a já bych si dokázala třeba představit, že někdy v budoucnu by se dala řešit i vlastně revitalizace zeleně tam v prostoru těch přestárých tůjí, který v podstatě už tam jednak nedělají žádnou parádu a jednak je tam problém, že nasvícení třeba podmínky veřejným osvětlením a podobně, takže by se dalo i, my jsme se o tom i bavili, nějak prostě při tom návrhu už dopředu myslet i na to, jakým způsobem by vypadala ten prostor toho zeleného pruhu, kdyby se dalo spíš počítat s nějakými keři, případně nějakými trvalkami taky podobně, tak jak je to tady jako v Kostelci. Jo? Ona takže vlastně na to paní Křesadlová už jakoby trošku poukazuje i tady v tomhle návrhu, že vlastně v momentě, kdy bude už po tom oprávnění těch hlav tam možno pracovat s tou hlínou nebo prostě s tím pásem mezi chodníkem a cestou, tak v podstatě už tam navrhuje i nějaké věci, které se týkají jakoby dozelenění nebo vykácení těch tují, které navíc taky nejsou dobré i pro ty hrušky, tak vlastně nahrazení vyššími keři na kmínku, které by na zimu navíc opadly třeba a pak i těmi květinovými, takovými zase starými nebo tradičními druhy, které by jakoby osvěžily tu část před těmi domy. V podstatě dokonce tam i navrhovala to, že by si mohli ti občané trošičku vybrat třeba mezi dvěma třemi druhy, které by se jim líbí před těmi vlastními domy, že by to tak jako bylo takové zase trošku pro tu komunitu, pro tu komunikaci s těmi lidmi. No pravdou je, že na těch tujích nebo na nějakých jalovcích, na takových těchto věcech, tam přezimují veškeré ty nějaké ty rzy a já nevím co potom napadají ty vlastní, takže to by asi úplně tak jako spolu neponotovalo, takže to pravda. Může se zeptat, o kolika penězích jako se v rámci tohle bavíme?
Zhruba. Já mám představu, nebo takhle. Ta dotace. To celá těžko vyzobuje, protože v podstatě je důležité si říct, pokud ty stromy budou vysázeny, protože tam vlastně dvě třetiny té délky jakoby, u té cesty patří obci od toho pásu, tak jsou tam pod tu točku v podstatě další tři jiní vlastníci. Jsou to mimo jiné pan Andrlík, pak rodiče pana Andrlíka, paní Dřeška Stanářová, takže by stalo za to vstoupit do jednání, jestli by povolili na tom zeleném pásku jakoby vysadit jeden, dva stromy. A v tom případě, kdyby tam bylo těch 30, to bylo to jakoby číslo, co oni napočítali, kdyby to mohlo být těch stromů, tak v podstatě zhruba na jeden strom se počítá se vším, jako s tou péčí, s zavodňováním a podobně, plus minus zhruba 5 000 korun. To je ta nejvyšší částka, kterou jsme dali zatím jakoby pro tady to hrubé představení. Takže jdeme tomu těch 150 000. Otázka je, kam se podnou ceny, teď už jsem se bavila i s tím, jak je lehké nebo těžké sehnat ty stromy vůbec. I v té plané variantě, takže jako je to, jakoby řekla ten stropový limit, řekla pro nás, jo? Když to bude opravdu těch 30 stromů. A ještě druhý dotaz, který s tím souvisí, jestliže řekneme, že jdeme do té dotace, tak pro tu žádost o dotaci nebude potřeba to doložit nějakým, já nevím, rozpočtem, projektem nebo něčím takovým. Řekla jste, že tam je poměrně 3 týdny, nebo jestli se dobře pamatuju. Tak já úplně by bylo dobré, kdybychom to realizovali do konce tohoto roku. Jasně. Takhle. Takže určitě je tam důležitá věc souhlasy těch majitelů pozemku, to je jasné. A druhá věc je právě předložení toho rozpočtu, který by se mnou vypracovala tam přesahovala, takže v podstatě mimo jiné součástí té částky pak by měla být odměna pro mě a pro paní, která by garantovala i tu výsadbu. Jo? Takže to už by byla stránka vlastně těch odborných znalostí, které vlastně my pak dáme dohromady podle cen, třeba i co jsou vlastně u těch. Jasně, že na tu. Ta žádost o dotaci spočívá v tom, kolik chcete a co za to budete dělat. Jo? Takže tyhle ty dvě otázky my musíme odpovědět v té žádosti o dotaci. Jo? Takže to předpokládám, jako, že se, ano, to se to, že vznikne. Ano, určitě. Tak tam je ta dotace 100%, že? Takže jako teď je otázka 100% z uznatelných nákladů. Teďka je otázka, co všechno nám do těch uznatelných nákladů spadne, jestli to třeba je i ta projektová dokumentace a podobně, takže... Ale zase to není taková částka, jako, která by jako se na obci nenašla. Ale já jsem třeba žádala o dotaci na dosazení tam stromů a zaplatila mu za 23 000. Já už bych jenom řekla jednu věc, ono není jisté, jestli to dostaneme, že nejenom kvůli tomu, že třeba to nemusí být, protože už to může být vyčerpané nebo z jiných jakýchkoliv důvodů, které člověk nikdy neví. Ale každopádně já bych byla ráda, kdyby jakoby, třeba i tenhle plán byl jakoby zatím nachystaný a v momentě, kdyby se něco vypisovalo někdy jinde, nebo se třeba by podařilo najít z jiných zdrojů, které možná třeba budu mít, tak by to bylo jakoby nachystané a bylo by to s tou odbornou stránkou, takže by to bylo určitě mít garantované tu kvalitu těch stromů a jakoby životností a podobně, ta hruška by mohla vydržet klidně 150 let. Určitě. Jo, když mu budeme dobře řečit. Já mám jenom takový kosmetický výhled na psaní, který je z 14.10.2020 do 30.4.2020. To je chyba. Já jsem se vyslal na to, že si na mě. Jo, to je moje chyba. Dobrý. Jo, 21. Tak, tomu. Já jsem špatně předal. Do toho návrhu, ano. Tak jestli nejsou další dotazy, tak já bych poděkovala paní Václavkové za vysvětlení a poprosila bych o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec od Holešova schvaluje podání žádosti o dotaci MPŽP číslo 9/2019 na výsadbu zeleně v umravilánu místní části Kamlovice. Kdo je pro tento návrh usnesení? Thank you.
Tak.